Vrchol sezóny je tady. Českolipští mohou srovnat řady. Kadlec, ale bohužel 1-0. 1-0. Opět nepřesná přihrávka. Vary 2-0. Ale teďka nepřesná rozehrávka a velká šance. Krajci krá gól! Peška u míčku. A hnedka tady máme gól. Radek Milan Tichý teďka absolvoval souboj. Džerdža Tichý. Gól! Nepodařilo se vstřelit gól. Teďka Karlo Varští v další akci. Muto a Karlovy Vary jsou v rychlém protiútoku. 4. A bohužel teďka propadl. Presují. Tentokrát se jim to nepodařilo získat píček. A je tady další gání na obou stranách. Milan Tichý. Krásný gol Milana Tichého. A Milan Tichý naštěstí zblokoval tu přihrávku, ale nebezpečí ještě trvá. Slaný střílel z voleje, ale střela mu nesedla a máme tady gól na 4-8 do prázdna.